Scegli proprio brusco. No, dai, sì. Ha detto ieri. Ha detto ieri. No? Ruscicica è to. No, Daisy, no? Je to tvoje. To se nebouká, to se papá. Hele, ne? Vem si do ručičky. Tak. Tak. No, vidíš, jak jsi šikovný. Dobrý, viď? No. No, jednu si za sebem. No, to víš, že jo, no. Ty troubíne. No, vidíš. Tohle ti věď někam hapala na zem. Jsi ulovil? Maši, budeš mít chopatou asi trošku. Ty cikovnej, věď! Ty cikovnej kuk! Ty jsi šikulá. Pojď, dať se spadla. To nevadí, vem si tady jinou. Jde to dát ty dlaníčky do pusinky, víš? Ty bublino. Šikovný kluk. Ten je šikovný.